Amare Paolo, amare Pega, amare la vita in guerra. Quando non si stava a fare nella guerra, non si stava a discuterla. Quando si pugni di nascere meno, la Paolo. Sláva tu kedeva, aleluja. Aleluja, ďakujem pánu za tú chvíličku. Kam to predkali ten veské prvo? Lebo on to šajlo a mali problémy. On to šajlo, mne nemoci. Kedy práva bajke do tej veské? Nená som nič. A my na sám nízam na vajta žúvas. A my sám kade sa túme. My tu najšli sa stará, kedy práva. Ale čo má rok čo? Šajlávo, šajlávo! Ale na to šajlávo, šajlávo! Čaok! Ježiš Kristus! Šajlávo, šajlávo! To však pádil. To však pádil. To nám náladšo. Amen? Takže budeme ti chváliť jednu písničku. A na tej písničce budeme ti Boží slovo mít. Amen? Haleluja. Amen. O Angela. Slova mi raz, ale ja
Amen. Amen. Haleluja.
požehnaní všetky bratry a tety, ať vás Bůh žehná. Víte o tom, že včera jsme měli takový, ne problém, ale změna, že jsme už dneska neměli kde slávit Boha Ježíše Krista. Včera mi to bratr sdělil, neměl jsem v hlavě žádný starosti, protože víte, co říká Bůh? Množte moje, mojí váhu, moje jeho. A kdo rozvíjí jeho jeho, projdeme jí skálu. Nic není těžkýho. Tak jsem si žádný starosti nedělal, že jsem si lehnul, ráno stane, ráno přišel bratr Staňo, jdeme hledat. Přišli jsme hledat, nic. Přišli jsme domů, hledám na telefon, komu zavolat, nic. Ale než jsem hledal telefonní číslo, tak vám můžu říct, kde máme sílu. Víte, kde máme sílu? Andělky v jazykách. Protože naše mysl myslí, co chceme, a my to nedekneme. Pane, jak ty to bude? Andělky jazyky. Tomu nikdo nerozumí, ani my, ani já, ani bratr, ani ďábel, protože ďábel má taky okolnost, jenom náš Pán tomu rozumí. A začal se, ani jsem nechtěl, ale začal, prostě jsem se modlil, andělky mají jazyka. Ale hledám, ale hledám číslo. Jdeme domů, jdeme jako, že jdeme hledat jiný zbor. Potkali jsme tady bratra Chryste, oni měli nějakou evangelizaci venku. God bless you, co se děje? Vždyť já mám problém. My potřebujeme pronajmout místo za 3 hodinky. A víte, co to znamená? Kdo se drží mě, Bůh ho nikdy nenechá. Haleluja. Budeme na moři, budeme v tom Pánu, budeme v pařině, budeme se potápět a klesat. V pařiny nikdo nevyleze. I ten nevěřící člověk padne do pařiny a hned na Boží slovo. A bude říkat, bude se tát nahoru, nic. Ale najednou ani on to nechce. Jeho rozum, jeho mysl nechce. Ale jeho jady řekne, Bože, pomož mi! Tedy Bůh přijde do největší rychlosti a vytáhne tu ven. Amen? Tak děkuji Bohu. Sláva Bohu. Volím na srdce pro Boha. Já opravdu každý den říkám, nevím, čím to je, ale já tam Boží moudrost, Boží sílu máme jí. A děkujeme našemu pastoru Fabiánovi, protože Bůh ať ho žehná. Ať ho žehná Boží slávou, Boží láskou a hlavně Boží moudrosti. Protože Boží moudrost poradí démona kdekoliv. Amen? Haleluja. Děkuji na tě krásné svědectví. A jestli mezi váma ještě někdo, ať přijde říct krásné svědectví. Bůh to čeká. Bůh je rád, když ho chválíme, když ho mluvíme. Takže to chce, ať přijde na svědectví. Amen? Já vám povím tak zkrátka, ne? Minulý týden sobotu jsme mali zhromaždění. V neděli jsme šli do Newportu. Manželo koupil kávu u Piky. V útorok u mě vyblíčka. Kde to bude mít? Volno. Podačná. No na skupinu, na tamhle jsme hlali Biblicku, přišli z Newportu, tak jsme chodili do tamtej cesty a začali pohovarat pastora. Ona vyskočila, ale já jsem povedal z lásku, já jsem na ní nevyšel tak, jak ona. V mojom dome se chovej tak, jak já jsem. Já ti jdu k tebe, já se chovám. Potom jsme šli vonku, já jsem jim ženom. Já vás milujem aj tak. Musím vás milovat, když milujem, že musím milovat aj vás. A keď vám budete obovojať čokoľvek, ja vás musím milovať. Aj modlím sa za ne. Nič. Potom ľudovi začali obovárať, že prečo chodí on za mnou, nech príde do cirkvi, nech na ne počúva. A ľudia mi povedali na druhý deň. Hovorili, nech si hovoria.